Tak. Už se to pomalu blíží. Peťulina už je nachystána, oblečená. Miláčku, už tě můžu zabrat? Proč ne? Teď už jsi úplně nejkrásnější. Ty jsi největší kočka pořád. No, je to celkem sranda, ne? Ona mi tady chystá tu nějaká takový věci a dějte se, jak je oblečená. Úplná princezna, teda. Já vedle ní půjdu v tričku Star Wars. A já taky se musím nějak oblíct, abych tady miláčkovi nedělal ostudu. Že ano, lásko? Poté nás oblečením ne, s voláskama. Ne, protože ty půjdeš v obyčejný, tak já musím jít taky kvůli, protože si nemůžeš mm-hmm. šaty. Ano, tohle je obyčejný totiž. To každý vidí, že tohle je úplně obyčejný oblečení, vlasy. A to nosím do práce normálně. Já taky, já to mají cvičím, tak to něčím. Tak jo, jdeme se napapat, pak se půjdu oblíct já, pak jsme si řekli s Miláčkem, že si uděláme nějaký fotečky. Nějakou fotku, ať máme nějakou pěknou společnou a pak teda hurá doufěte buzerantu. Můžeš být doma. Prý můžeš být doma a pak se jítne kamera. A opáš se mi tam dělat ostudu, opáš se. Že, lásko? No, já jsem říkal, jak se těším. Nebo těším. Nikdy jsem na takové akci nebyl a jsem tak zvědavej. Jak tam budou vypadat prostě ty babi na tom molu, jestli tam budou nějaký chlapí jako v růžovým Peugeotu, jestli tam přijedou, budou mít nějaký jako, na sobě nějaký třeba dídla na čele, jak jednorožci, nebo takové. Víš, tak jako uvidíme, no. Uvidíme. A těším se, fakt se těším. Prostě vypadám jak piťa. Je lidi vůbec se necítí. No to je jediný štěstí, že tam bude tma, se fakt vůbec necítím. Ale ti to úplně nesedí, no tak... Fakt jakože vůbec, ty vole. Carlos v obleku. Když se podíváme tady do zrcadla lidí. Fakt prostě vůbec se necítím. Fakt prostě je to úplně nepřirozený. Úplně jsem, jak se tomu říká, no jako... Mám na sobě prostě hadry, které mi vůbec nejsou příjemné. Připadám si jak buzerant. Už teď. Co ty miláčku, ty si připadáš pěkně, že? Ty si připadáš jako princezna. A tobě to sluší, jako víš co, na rozdíl ode mě, ty vypadáš pěkně. Ukaž se, ty vypadáš krásně. Ty seš úplná princezna, a i s těma botama. S papučkama. S papučkama, ty jsi úplná princezna, ale já jsem fakt jak buzna. Fakt, to je hrozný, pičky, úplně, jak to jde nejvíc vysunout. No prostě, no to je aspoň postel stlana. No prostě hrozný, fakt se necítím. No a my už pomalu půjdem, za půl hodiny to začíná, takže Peťulina nevím, jestli bude chtít udělat nějakou fotečku společnou nebo to, ale... Ale hlavní je, že tam přijdu a řeknu lidi, kdybyste mě neznali, tak já jsem... Kurva, nakolik je to knoflíku? Lidi, tak já jsem... Kurva, Rocky. Jsi Paco, on je Rocky. Ne, jsem Rocky. No tak jo, tak jdeme na to, Jo a to mě ještě Peťulina říkala, to si teďka nedělám srandu, že prej minulý rok tam byli nějací borci, že tam jeden návrhář, co je jako doopravdy gay. A že tam prej minulý... Pan Kalouda, a prej, že tam měl nějaký borce s roubíkama v hubě. A že prej každý rok je to nějak jinak, takže to možná vypadá, že tento rok tam budou borci s roubíkama v prdeli prej. Tak nevím, co na tom pravdy. Prej, že se to musí každý rok obměňovat, takže když minulý rok měli roubík v hubě, tak ten roubík můžou být tentokrát. Jsi špatno. A to by ses mohla inspirovat, Peťulino, co? Co? Jo. Co? No nic, tak ty vole lidi, hej, jestli teďka po střihu třeba už budeme po akci a já budu chodit jako nějak takhle, tak mi bolí prdel. Tak jsem šel na špatný záchod, přesně tak. To je dobrá kvalita obrazovací a ti lidi před náma jdou asi taky na tu akci, že? Oni jsou teďka schovaní za tím stromem, ale mají taky oblek, takový pičoviny. A víte co, Miláčku, víš co je sranda, když už máme oblek a takové věci, tady tohle, moje červený ty, moje červený rybuky. Ano, hladíme. Ukaž. Fakt, že jo, hladíme úplně celý. Že vlastně ty máš ty červené věci proto aby jsme ladili s mýma botama. V pořádku.
hrozně se bavím. Jsem tady čtvrt hodiny a už mě z toho praská hora. Konec, konečně. To je. A teď už bude jenom tma teda, doufám. Tady by asi nemohl být člověk, co má epileptický záchvaty, že? Zatím to vypadá jak v Bladeově jedničce ten začátek. U takového jednoho mladého kluka. To je hotovo. Už to začíná. Ale. A za tohle jsem dal peníze? Abych koukal na takový chlapy, jo? Super. Jsi spokojená aspoň? Ale ty jsi mi říkal, že tady budou i babi, doufám. Dámy a pánové, Gabina Pánová!
ještě trošku, ono to ještě je. Tak a ticho. Ticho, protože já vás nebudu okrádat váš čas. To je dobře. Můžete si jít nadechnout, můžete si jít vychutnat chlapné, můžete si dát něco. Bude to nejlepší pasáž, pauza. Personál, přece. Tak co miláčku, půlka je za náma, jak se ti to líbí? Není to nejhorší. Jsi vybrala nějaký obleček? Všechny? A jak na ně vyděláme? Kdo to má vědět? Nekoupíme si místo těch obleků radši třeba novou televizu ještě jednu? Nebo nějakou hru? V listopadu vyjde nový Xbox, co říkáš? To je nějaký hadr. Auto bychom potřebovali. Barák. To bude donate. To musí, tady to, kdyby tady tohle video mělo třeba milion sklednutí, tak na jedny šaty bys měla. A to být nemusí. Takže máš spolu. Vlastně. Já už nepracuji. Já už práce nevoní. Kulka je za náma, tak my dokoukáme a já půjdu domů pařit Dark Souls. Dámy a pánové, přichází Aleš, Báry a jejich statisté. A tak se ještě jedna naše drahá sympatická modelka. Tak určitě chápete, kdo je kdo. Nalevo Aleš, tady Báry, to je tvoje. No a teď, protože já jako vždycky, když moderuju ty pořady, tak já si rád povídám s lidma. Ptám si jich jako na různý věci. Čím jsem starší, tím víc jim nevěřím, tím víc jim hluju. A teď to přijde říkáš, jo? Tenhle je teplej. Jo, to má naopak jako gatě, jo. No tak ten návrhář je teplej, no. Tak. Uvidíme. Tenhle ale je teplej. Poradí. Zapomněl cvičit lidka. Jsi teplej, no, tak jsi to hlavou.
se líbí babám, nebo jako jenom chlapů? Tak mám pocit, že nejvíc oblečený jste ty, já... To se ti líbilo, co Honzo? Dámy a pánové, Luděk Hana! Jako já stojím nahoře, oni stojí dole v těch podpatkách a stejně jsou ještě větší. Já jsem nahoře. Úplně, ale když vždycky se člověk vypne a tak, jako, chtěl jsem říct prsa a hruď, to je jedno. Na záka. To už stejně jako má. Mohla připlavit, co myslíš, lásko? Co? Tak, zaostři se ty kurvo. Dobrý. Právě jsme tady došli z modní přehlídky a hele, lásko, co vlastně říkáš na tu akci? Spokojená. Chodím pravidelně, mně se to líbí. Úplně všechno se ti tam líbilo? Tak neříkám, že bych to nosila. Jako akce, že se ti líbí. Jako jednoduše, já jsem na takové akci byl poprvé a normálně bych řekl, že i naposled, ale on, když je to dvakrát do roka, tak aby Petrina nechodila sama, že jo, tak s ním půjdu klidně na ten podzim. Ale jako celé, hele, jde o to, že já jsem vám ukazoval ty předešlý výstřižky, co jste viděli, tak to vlastně... Zaostří se, ty šmejde. Já se s tím mobilem, to je teďka ten nový mobil, mám ho druhý den, takže já se musím s ním naučit. Každopádně tedy, absolutně se v tom nevýznám, že jo, to jde úplně jako mimo mě. Takže nebudu říkat, vy jste viděli videa, ty předešlí, kde vlastně byly většinou jenom konce, jo? Když už tam vlastně všetci ti modelové, nebo většinou tam modelky, modelové, tam byly akorát dvakrát, ty modelky, když všechny vlastně, že jo, se ukázaly, tak úplně potom na konci přišli všechny na pódium, tak to jsem většinou vždycky natočil. A nebudu říkat, jako, že třeba Hanák mě přišel nudnej a takhle, protože se v tom absolutně nevýznam, úplně to jde mimo mě. Jediný teda, co mě tam přišlo nejstipný, to je, jak jsem natáčel ty borce, jak tam byli v té svědací kazajce, tomu tam lezla prdel a takový. To mě spíš přišlo, že tam bylo daný spíš, aby to nalákalo jako nějakou sortu lidí, jako aby tam bylo něco jako, já nevím, jak to říct, pobuřujícího, že nebo tak. To byly strašný pičoviny. Tam jako to bylo hrozný. Ale celkově ta akce, hele, OK, byl jsem na tom poprvé v životě a je to taková zajímavá zkušenost, jako. Zajímavě strávený páteční večer, místo abych byl doma nebo někde na škopku třeba, co Miláčku, místo aby jsme šli na škopek. Tak jako dobrý. Peťo, jinak si vybrala tvoje šaty nebo kolik, že? Nebo jako dvoje, co říkala, že tam byly moc pěkný. No. Tak já si myslím, že si ušiješ, co? Co jsi šikovná, jak to zvládneš je ušít? Co? Nachystej desítku na jednu.
Byli saténový. Pičo, počkej, to od toho Hanáka? Ty ne. To si radši kup tam od té babi, tam jak jsme třeba říkali, ty fakt... Si já bys mohla chodit i vícekrát, než jenom jednou za rok. Koupí si šaty za 10 litrů a jde v tom jednou za život, ty vole, nebo možná dvakrát za život ven. Ale musím... Jednou, ne, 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 a jednou. Nechodím ve stejnou, ano, přeci. Ano, jednou. Na druhou stranu nechodím. Musím Peťulinu obhájit, protože plno... Vsadím se, že teďka, doteďka, jako slyšeli nějací borci, tak řekli, no ty pičo, za desítku obleče to jednou za život. Ano, svým způsobem je to hrozná pičovina, na druhou stranu, dívejte se, každý má nějaký koníček a já mám nahoře ty vole kolik, 10 figurek za 3, 5, 7 tisíc a k čemu jsou? Na to se jenom práší, že jo? Já jdu kolem, podívám se a to řeknu, jo ty vole, Nathan Drake z Uncharted, Ricky z Dark Souls, vole, Negr z Battlefieldu, jo, si řeknu, ale jaký je to k piči, jo? Takže tak na to nahlížím, že uvidíme miláčik, no. Tak jo lidi, snad se nám tady tohle... A proto mě v pondělí přijde nová kabelka. Miláčkovi přijde nová kabelka. Ještě si dneska, nebo dneska ne, zítra objedná k té kabelce hodinky. Vidíte, abyste si nemysleli, že jsem šmejt hodnej na ňu jsem. Žádnou miláčku. Řekl jsem ty kabelce, ať si koupíš, ať si odbíjí naší hodinky. Jenom abyste si nemysleli, že jsem zmrt a kupuji si jenom pro sebe nějaké věci. Tak jo lidi, snad se vám tady tenhle styl videa líbil, kde jste mohli teda vidět, že jsme byli i na nějaké akce, nějaké vodní přelice, také chujovině a se tam budou takový speciály, denní vlogy, kde se budou dít nějaké takové chujoviny. My se teď napapáme a půjdeme spinkat, takže se mějte a čus!